Sebe. Tak Hej, nazdar lidi, já ahoj. tady jsem tady prostě starý s kámošem a hraju poprvý Minecraft, je to jako když se jdu vykadit, takže mám dělat kotelníka. A kde máš to dřevo? Dal jsem ti ho. Je, počkej, aha. Ten v Jo, ranči je takhle, zpátky. no. Počkej, a kam se to dává, nahoru, dolů? Dolů. Aha. Uděleně v obyčejnou Jo. dřevěnou Víc waterproof pipe. přikládej víc, dej toho tam hodně. Teď jsem dostal jenom dva, Dej jo. denně tam waterproof pipeku. No, dobrý, no. Jo, dobrý, no takhle. Tak půlku toho tam dej, Hej, to je moc. dobrý. Odeber pravým, když pravým klikneš, tak toho tam dáš půlku. Hej, Ššš. Štěpáne, udělej mě dřevěnou waterproof Ty pipeku. vole, jak se to tam strká? Hej, No já se dobrý, tady jestli ti to normálně lidi backup musím tak učit. to ty. Já jsem tam nechal jeden? Energie. Dobrý, nech to Ne bejt. přikládej, aby nevyhaslo pod kotlem, chápeš, já to je... to tam neumím dát zpátky. Tak to bude, počkej, dělám pipku. Ty No, vole. what the fuck, Ty vole. Já jsem to vyhodil. Dobrý. vole. Hej, to nejde udělat z nějakého... To jde dělat fakt jenom z obyčejného dřeva, ty vole. Co? Dobré, No, dobré, už to no, jde. no, no, máš pipky? Máš to Waterproof pipky? těsnění z kaktusu někde? Uši, Je tam chtělo by to někde. namazat dveře, jo? Začínají zapáchat. Já zavřu, nech to být dobré. No. Ale větrete, ať tam není moc hnusné vzduch, jo, potom. No, tak víš co, jak to je, Stačí ti v jedna, metru se kalo, taky co nedá to dechat, teda? pokud si tam někdo Jedna bude neprdne. stačit, no, nedá, no. No, jsi dobrý kotelník, ale nepřetápěj, zbytečně, odeber to a počkej až... Dávej to tam tak pod volu, víš co, až to zhoří, potom tam máš takový indikátor, co se plní vlastně, jakoby, Ne, já jich víš tam dám co? 15. To je moc, ty Tam máš vole. takový červený vedle toho, to je jak je ten generátor naplněný, hele. What the fuck? Ty jo, tady to Ty smrdí. Rome, kudy jsi šel? Tou, normálně tou důlní šachtou? Normálně důlní šachtu a dondeš za mnou, počkej. Tak Generátor. Já už na to pomalu přicházím. A pojď furt dozadu. Došel jsem ke spawneru. No dozadu pojď. Kde seš? No pojď. Pojď Mě mil. něco kouslo. Co to tam je? Já se bojím. Hlavně nelez ven, ty, nebo tě Jo, zatě. zůstaň za dveřma. Hej, tam Lehni je si do smrtka nebo postele, když nějaký tak, šmejd. a zvedni se, Já ti abys dám, já tam... ti dám. Musím Štěpáne, přiložit, je tady jdeš? zima. Ale chci plyn nám kam Creeper! asi. Dobře. Ty Dobrý zase ješ. těžíš jak Vitek. Opa, Vitek style. Už mě s tím neser normálně. To bude rozdrifovaný, jak já nevím, jak Ne, u to bylo Vitka na tady, to. jo. Víš, jak to tam. Kde seš? Tady. Tady. Já vás Štěpáne, nevidím. Hele, já už nahoru za čmuděj nám masérem. plotna jako, jo. Dobrý. Já bych ti Nemám žrát. ukázal, to, co nejde vykopat, ale tak OK. Myslíš, že mi Vítek. schořej boty? Co? Máš nějaký Zatím se bonus. nic neděje, já nic necítím. Já si žádný nemám. A jo, tyhle, no. Nemáme dřevo. Došlo ti dřevo? Ne, ještě mám, 25 kusů jsem tam šoupnul. To je moc, to je zbytečně přetápíš. Tak 11, dobrý. Už jich tam je 10. Dobrý, aspoň, že jsem vyhrál tento máč o život. Skočím ti na hlavu! Hej, masere, kolik máš hungerbarů? To je takový to, ty stehínka jakoby napravo. Všechny. Tak dobrý. Jako jestli myslíš, že to má být zelený, tak to zelený není zatím, ale... Ne, zelený právě. Aby to bylo jakoby Já musím jít všechno. za váma nahoru, protože mám tři srdíčka a tři hlady. Tři Hungerbary, jo. hangerbary. Nebo Tudu, když tak se tudu. odlogni, my se vyspíme. A doneseš něco? Lehni. Tak to... Na chvíli budu offline, abych mě to mohl donést.
Ticho buď, usínám. Promiň. Co to bylo? No to už jsme se vyspali. Já myslel, že jsem měl průjem nebo něco takového, ale on to byl tak krátký sen. Jsem dusilo náladu, ty. Pojď sem, kam jdeš? Kup mi tam nějaký nanuk, jo. Počkej, já ti dám nějaký dřevo kotelníku. No počkej, ještě nějaký dřevo mám, kolik? 26 kusů. No, no tak tam si ještě, když tak máš tam na podlaze nějaký, tak jo, dík. A je tam, aby, a je tam co, aby topil pro něco, nebo topí jenom tak? Ne, no, jen tak ze zábavy. Netopí jen tak. Dělají se tady cihly a takhle. A jo, dobrý, dobrý. Je mi zima na nohy, tak se jdu ohřat. Jo, za to doma, za to. Vždycky topil, Michal, vždycky topil na prázdno. Vždycky, že prej volaké brikety a házel tam surový dřevo. A to zabíjel. Kde seš? Normálně, pojď dolů ke spawnerům. Jako myslíš, kde jsem já? Ne, Roman. No jasný. Furt tam, no ty seš u mě. Hodně volaké žrádlo. Tuj, kam jdeš? Máme dřevo. What the fuck, ono už tam není. Už mi doš... Ne, mám 24 kusů, dobrý, já jsem se přehlí. Jablíčko, zmrtvé. Já jsem to, tadam, spadnu. Hele, co to tady máte za bambus? No, ten bambus nech. Ukážu ti to, co nende vykopat, jo, hele, počkej. Takhle, když půjdeš semka... What the fuck, fuck, fuck. Tak tady mám daný waypoint. Jmenuje se to nende vykopat. Nende vykopat. Tak tady tohle to nende vykopat. Ne. To máte to. To je iridium. Aha, tak pojď. Jej, to máte jak Aztekové tu pyramidu. Jak jsem tu na návštěvě? Já jsem ztratil dveře? Ne, nestratil, si dělám srandu. Vychoděj bubáci. Tati, bubák. Tyhle, co to máte za dřevo, teď to hoří jak papír. No protože to napájí strašně moc věcí, že jo, tak... Jo, tak to jo. Hele, už mám 11 kousků jenom, oši. Ty vidíš to, já to mám bublý, tyjo, ty enginy. Nehébo se. No tak jistý, ah! Že jsem... No, já ti tady ne! Dám. On tam je bubak. To ti dám. Vedle. A to ti stačí. Přilej. A co já s tím, já jdu dom? Zapoj to. Já chtěl jít pro dřevo. No, tak jako nepotřebujeme zas tak moc topit. Tak to mám nechat zdechnout. Já nemám krumpáč, Rome, pojď mi krumpáč. No bacha, pod stromem je bubák. Tak mě dej volaké dřevo. Dobrý, zatím 7 kusů a nic to nedělá. Dobrý, to akorát. Tady ti hodím takové... On se neumí trefit. A už se trefil, kurně. Hlavně nechcípni. Neboj. No neboj. Ne, on by se portnul zase tam. Kuku. A jo, vlastně on tam chrábol postane. Au! Vedle. On mě zasáhl do nohy a nic. No hele, teď mi sebral dvě a předtím jedno. Skoro. Posera. No dobrý, no. No já jdu přiložit. Musím to restartovat. Už tam určitě nebude dřevo. Budu hlídat. Ale ono to nehoří, jak to mám zatopit? To nehoří, no tak možná došel matroš. Počkejte těch, ten kupre. No, na to radši nemakej, nech to tam. Počkej, se vrátím. Co bych z toho udělal? Želatinu. Měď a z mědi uděláš akorát ta kabely, no. Aha, tak to nechci. Možná ne, ale v tom v pozdější části hry budeš za kabely děkovat, aby si spustil vrtačku. Jo, no. Počkej, tam bylo dřevo, ne? Já jdu za tebou, já ti aha, to vysvětlím, počkej. Ne, dobrý, já to pochopím, zase tak blbej nejsem. Já se tady bavím s tím kamarádem pod stromem. Kuk. Se hlavně nech zabít hodně. Prosím tě. Vé, zombie. Hele, ty se naučil mířit. Nějaký divnej.
On umí celou dobu, tak jako že adaptuje. mizerně, ale Adaptuje. On tak jako že míří a nemíří, no. Hop. Spíš nemíří, ale to je jedno. Je tam nastavený easy, mám takový pocit na serveru. Takže nic, žádná obtížnost, jo. No ale tak... A voček tě dokáže vykuchat, když máš freeze. Hele, tamhle nikdo nebude, já si jdu pro dřevo. Au! Co, odkud to bylo? On umí střílet i nahoru, nebo co? Ty jsi to zapojil úplně blbě, ty enginy. Ty enginy musí být naproti tý waterproof pipe, tady. Naproti? No jakoby ze všech stran. Šmejde, ty, já nevím, odkud to lítá. A počkej. Hej, on už tam... Aha. On se schovává za topolem, za jezerem. Sedí vodník s buldozerem. Sedí a nemá toaletní papír. Ty vole. Tak to mě posel. Hele, já tam nemůžu nic dát. Počkej, já to strkám asi do špatný pece. Ukáž? Bubak. Já jsem to strkal sem nahoru, tam je nějaká elektřina. Máš plno, víš o tom, nic to nedělá, tak počkej, já ti to zase pustím, aby to volačo dělalo. Hej, dochází mi žrádlo, mám ne, že by docházelo, ale o tři míň. Tak si jíš tu mrkev, kterou jsem. Jo. Počkej, to se dělá jak? Pravý znak. Jo, ale vím. Tak teďkom ti to frčí skoro naplný kotel. Ti hopnu s hujerem proto. Prostě no tak hupněte pro dřevo, jinak tady chcípne. A ne, já jdu s hujerem. A ten si mě do... Co to bylo? Jsi se zabil? Jo. Ubral mě dvě srdíčka. Ne! Co je? On dřevo, ne? No jo, ale tohle to zrovna nemusel kácet, to je jakože takový... No tak tyhle, víš jak se krásně sedí pod takovýmhle krásným stromem? No to vím, právě proto se ho neměl kácet. Nekácej tady nic, já ti řeknu, co budeš moc kácet. No jo, mám dva bloky akorát. Stejně jak už není dřevo. Já tu mám takový dilema, já nevím, jak to mám zapojit. Tyhle to rychle hoří. Ty tam hážeš celý brikety? Nebo čtvrtíš je, nebo tam hážeš celý brikety? Já to tam házal všechno. Aha. Ono to schoří. Však hudy, hele. Co druh. Jen tak dajte volaké brikety, zatopím pod kotlem. No, zebral si 6 taků. Kde je ta koza? Viděl jsi tu kozu? Jo, už jsem na to kápl, tady já jsem bez red poweru jak bez ruk. Jo. Neříkám, že bych neměl... Jo, ale to je jako když střílíš ze zásobníku. A když to udělal tak blbě, že tady aj fakt dostal... Tenhle ten se můžeš vykopat, tady tenhle ten, jak jsem ti hodil. Ten se můžeš vykopat. Paráda, hele, co to tam je za příšeru, ha? Moje stará to není, to je její máma. Kde? Je tady tu. Nemluv mi do toho, když tady pracuju, prosím. Hej, já jsem nevěděl, že tyhle příšery umějí skákat na tahle hladinu. To mi všechno. Ty tady znovu zasadím tady tohle. Počkej, jako s tím listím budu teď topit, jo. To listí jsi neměl. Hej, tak jsi říkal, ať si to tady všechno vykuchlám. Já myslel jinak, ale já myslel jenom to dřevo, ale to je jedno. No, každopádně v dřívější verzi s listem nešlo to. Hej, tak já to ale očekuju, zkusím to, víš co, že bych mu tady z jednoho velkého stromu natížil trošku dřeva, teda trošku toho, trošku listu, mohl by si topit, hele. Hej, normálně s tím zatopíš, akorát to smrdí. Jak nějaké zkušené, ne?
Sakra. To je něco jako nemitá kunda. A jo, no, dalo by se to asi přirovnat, no, ale tak... No ale víš co, na rozdíl od nemitý kundy to listí voní a nemitá kunda tyhle ti řekne, co tam děláš. No, právě. Hele, schořelo to, ale dalo mi to nějakou energii. No počkej, ty jsi tam zase hodil celý brikety. Ne, listí. Ty to víc? Na ale čím mám topit, když mám tři kusy, jo? Listí jsi neměl žádný. Jak to, že ne, teď jsem ho tam kudlal. Tak ty jsi měl asi saplingy, těma můžeš taky topit. Akorát, že ono je lepší si zasadit stromek místo toho, no a nevadí. Jo, hej, bubáci. Běž si lehnout. Jo, já už jsem tak ospalej. Už jsem na to teplo. Pane, tak se odlohní. Jo, pojď si lehnout, vedle nás ještě je místo. Jde víš, že bráci, já si udělám ještě postel. Ze stringu poskládám. Jak dlouho to bude trvat? Nejsi tak dlouho, dokud neudělám postel. Jsi to počural, jo, nebo co? Jo, musí si upřemlít, ale... Jo, on si ho utřel, no, hele, to jsi... Ty jsi ho viděl u toho? Nech ne, mě bejt. On si udělá palen. Sakra, tak to ne. No tady budu spát až do zítra, ne? On si tady udělá balandu. Dobře, no. Spíte! Na to jebu. Dobře. Soukromníku jeden. Já mám spát dole, odkaď fouká, jo? Lehni. Nejve lehni. No, tak jo. Já jsem nečekal, jako, že budeme spát spolu. Hned první noc. Cipáku. Nej, ne, tak... Tady spím, víš, jebrá. Spávám, hele. Hej, on si to žere spod paždí, to je hovado, ty vole, 14 dní to tam má, pak se žere tu mrkev, jako jo. No, jde si to tam a neměl. No. Ne. Bude spávat. jak tam... Je, sorry. Prdele. Točíte tlomítko stop a jste v říti všichni. Počkej, já nemám dříví, vole. Jo, něco tady mám. Doufám, že to hoří. Už to tam není. Hele! Postel! Postel zatopit, já ty jsi ze mě prdel. Ej, vy jste mě stopili postel? Ne. Ne, ne. Tam jakože dál, ale nezatopil s ní. To byste mě nasrali. Kdo jí vzal, kurňa? Počkej, já to poopravím. Já jsem ti tam dal postel. Padní. Jak to, že to nejde, já nemám šutrý? Ne, jenom ty diamanty z toho neber. Uhni chuj. Kde je tvůj kůň? Hele, ono to plave. To je jak člun? Nebo žába, když kouká z vody. What the, jo. I dneska jsem definitivně začal hejtovat Gčko. Já vám ukážu, jak se je Utah strom. No to nefunguje, to nemá ještě doladěný. Pozor, padá strom!